Restěte toho. Restěte rychle Cleanera a jedem. Hlupáci. Hlupáci. Moment, já to healnu. Do prdele, tak počkejte ty vole chvilku. Sakra, co děláš? Jak ho mám rozjedete dřív, než já stihnu vůbec nepřeprout, hlupáci. Resti mě, prosím tě. Tak já se ani nestihnu přepnout na Bishopa, vy už jste roztočený. Resti mě, resti mě. Franci, musíš rychlej. Hlupáci. No, ajče. Piču. Hlupáci. Já se na vás můžu... Kde jsi, že ale kde jsi, kebulíku, my tě nevidíme, jsi kilometr od nás. Chápeš si 200 km od nás? Je tady ten Tenzi, je tady ten Tenzi, počkejte. On je hlupák, jako nepríde ku nám, ty kokot. Ty si kde byl taky na PK? Tu máš. Hlupáci. Už jsme ho dvakrát jsme ho zabili. Ty čuráci, vole. Mám už mi nahozeno, ty serete, vole. vole, piču. Ne balans, to se jmenuje jinak. Benediction. Kdo mi dává Windwall? No heal! Heal! Pozdě, Francia stojím, nemůžu nic dělat, bohužel, máš smůlu. A jestli nemůžeš nic dělat, tak nemůžeš ani mluvit. Resuje toho Bishopa! Bouchněte do něj, do toho člověka! Dobré, klid, Franci! Hlupáci! Zvedni mě, prosím tě! Pohne jednou třetinu. A desogirenci bych chtěl, jo? Kolik to má, kolik to má? Baka na to destra. Hlupáci! Má Je nahozený? Ty vole, těch jak čikánů. A to, vole, tady není, vole. Nemám songy ani denci, jenom frenzy, jo? Ale stačí, ty teď to zase teď vydržíme, že? Tak se jíbe celý. Resuje! Kinelaco, resuje! Kinelaco! Bishopa resuje, pepku mu dej! Chtěl bych si nahodit, může někdo zhodit? Kraťa si zdrej. Vlež. Potřebuji zhodit, hlupáci! Potřebuji zhodit, dělejte, rychle! Rychle, než to dorazíme! Resuje to, Linecakte! Zruž mu to! Zruž to už! Cleare! Tady je ten další Bishop. Intoxication to restore. Takže dělej to s tím počítáte. Ale prosím tě, healuj party tím, vole, balance lifem. No, balance lifem. Vy jste všichni Kdo tam má tu sirénu, jděte do prdele! Sirena, to je ten čokole.